Ptám se tě, Jakube, před svědky a tímto svatým shromážděním, zda přijímáš dobrovolně zde přítomnou nevěstu Veroniku Maďarovou, celou její osobnou za svoji manželku. Pokud ji takto přijímáš, odpověz Veronice, ano, přijímám. Ano, přijímám. Vtásejte, Veroniko, před svědky a tímto svatým shromážděním. Zda přijímáš dobrovolně zde přítomnou ženicha pana Jakuba Kotěru, celou jeho osobnost za svého manžela. Pokud to takto přijímáš, odpověz Jakubovi, ano, přijímám. Ano, přijímám. Nic.